Než jsem odjela, cítila jsem se na nic. Byla jsem hodně smutná a uzavřená. Neměla jsem moc snahu ani chuť s tím něco dělat. Prostě to přetrpět. Zatímco na každou dovolenou jsem se strašně těšila už měsíce dopředu, na tuhle se mi ani nechtělo. Přišlo mi, že si ji neužiju, nic se tím nezlepší, akorát mě bude štvát, že depkařím na tak krásném místě. Čím víc jsme vzlétali, tím dál jsem si připadala od všech svých starostí a problémů. Jako bych je všechny nechala někde dole na zemi a vzdalovala se od nich. Pocit, že aspoň na chvíli se budu cítit, jako by mě nic netrápilo. Úplně mě to šokovalo. Začal ze mě opadat všechen stres a já jsem se začínala usmívat. První dny jsem se snažila na nic nemyslet. Intenzivně vnímat okolí. Ale když máte plnou hlavu svých starostí, tak to jde těžko. Když jsem se na ty moje starosti, co jsem nechala doma, ale začala dívat zpozdálí, začaly mi připadat mnohem menší. A hlavně řešitelné. Došlo mi, že abych byla šťastnější, musím změnit nějaké věci a rozhodnutí. Ale bude to příjemná změna. Hůř už mi být totiž nemůže. Změna může vést jen k šťastnějšímu já. Lidé se obecně změn bojí. Je to výstup z komfortní zóny. Člověk nemá rád změny. Ale celý život je o změnách. Změny nás udržují aktivní. A je dobře, když se s nimi naučíme pracovat a líp je psychicky zvládat. Protože ať chceme nebo ne, život je o neustálých změnách. Tady ta dovolená mě nenavedla, jakým směrem se mám vydat. Ono to asi ani nejde během týdne na jiném místě vymyslet plán na celý život nebo alespoň následující rok. Z čisté jasna mě nenapadla nová věc, co mám dělat. Ale zachránila mě jinak. Uklidnila mě. Došlo mi, že to, co mě teď stresuje, se může změnit. Nebo spíš líp, já to můžu změnit a změním to. Ukázala mi, že umím být šťastná a užívat si život. Málem bych na to zapomněla. Když jsem plavala v moři nebo se procházela a dopadaly na mě sluneční paprsky, byla jsem tak šťastná. Alespoň na pár minut jsem zapomněla na všechny starosti. Zase se ve mně objevilo moje pozitivní, optimistické já. Já, co se umí nadchnout i z maličkostí a těší se na celý život, co má před sebou. Když jsem smutná a uzavřená do sebe, jakékoliv plány mě děsí, přijdou mi nemožné a hloupé. Ale když je člověk v pohodě, líp se mu přemýšlí o životě. Všechny plány a sny se zdají být dosažitelnější. Hledáme důvody, proč a jak by to šlo, oproti hledání výmluv a důvodů, proč by to nešlo. Taky jsem se tu uvědomila, že mi chybí kamarádi. A po některých dřívějších se mi stýská. Dlouho jsme se neviděli a přestali se vídat ani už nevím proč. Přitom není nic jednoduššího, než jim napsat. Ale já jsem se asi bála jim napsat. Bála jsem se jejich odmítnutí. Nakonec jsem prostě jedné kamarádce napsala. S tím, že v nejhorším případě můj zájem bavit se nebude opětovat a zůstane to stejné jako teď. Plán na život jsem tu nevymyslela, ale stanovila jsem si aspoň plán na následující měsíc. Pár cílů, kterých chci dosáhnout, abych se posouvala a učila nové věci. A hlavně si zase začala věřit, že jsem schopná něco dokázat. Odškrtávání si svých cílů nám hrozně pomáhá se sebevědomím a to přesně já teď potřebuji. Takže nakonec tady těch pár dní strávených v jiném prostředí mě zachránilo.